kokso. Natočím tě, vole, jak jsi vožralej, hnusnej. Ty vole, jsem na sračku, vole. Smrdíš, ty vole. Ty vole, smrdím jako fuck. Flušeš mi do auta, sundáváš si kalhoty, vole, ukazuješ lidem čuráka, ty vole, otravuješ se kdyky. Prohrál jsi v biliardu, ty vole. Je minus 10, nemáš svetr, sereš mě, seš ty vole, už jsi moje přítelkyně bejvalá, ty vole. Máš blbej ksich, ty vole, nešej na mě, vole. Jdi do prdele, vole. Koupím ti pizzu na Balkáně. A tak žhubu, vole, nebo nás tady vyfakuju jako všude jinde, vole. Jdi do prdele. Tudy se sem neleze, vole. Ty vole, tudy se sem leze. Podívej se, ty vole, tady to auto, vole. To není moje... Ty vole, no, vole, tady jdem, vole, na drink, vole, a tě zvu. Pojď, jdeme, tady všichni na drink, ty vole, jsme doma. Kašmíre, ty vole, co si o sobě myslíš, ty vole? Ty vole, jsi napsal dvě básničky, vole, co jsi dokázal ty? Mám tě pomočit? Ty doj. Jsem že ti stát rovnou tečko.